Podplukovník Erwin Maršák se narodil 13. března 1895 v Moravských bránicích. V letech 1908 až 1915 studoval na vyšší Reálce s maturitou v Praze Žižkově. Po jejím absolvování se přihlásil jako jednoroční dobrovolník ke službě v Rakousko-Uherské armádě. Svoji vojenskou dráhu zahájil u náhradního praporu pěšího pluku číslo 75 v Jindřichově Hradci. Následně s dobrým prospěchem absolvoval školu důstojníků v záloze pěšího pluku 89 v Pezinku. Po jejím ukončení odešel za svým plukem na ruskou frontu. Postupně zastával funkce velitele družstva a čety, přičemž dosáhl hodnosti kadeta, důstojnického zástupce. 16. června 1916 padl do zajetí u Oliky. Po příchodu do Kyjeva se Erwin Maršák hlásil do československých vojenských jednotek bojujících po boku carské armády, ale byl poslán do zajateckého tábora v kazenské gubernii. Službu u našich vojenských jednotek tak nastoupil po více jak ročním pobytu v zajetí. Po ukončení kurzu pro československé důstojníky od září 1917 zařadili k nově formovanému sedmému československému střeleckému pluku Tatranskému. Od dubna 1918 byl přidělen odbočce Československé národní rady v Rusku a vyslán na nábor dobrovolníků do Samarské, Riazánské a Moskevské gubernie. 20. června 1918 nastoupil službu u prvního československého střeleckého pluku mistra Jana Husy. K 22. říjnu 1918 dosáhl hodnosti podporučíka a naporučíka je povýšili 21. srpna 1919. S prvním československým střeleckým plukem prodělal boje proti bolševikům na povojské frontě u Ufy, Simbirska, Kazaně, Samary a následně při ústupu po železniční magistrále na Sibiři. V období bojů onemocněl žaludeční chorobou, jejíž průběh po všech na další léta ovlivňoval průběh jeho vojenské služby. Od listopadu 1919 poručík Erwin Maršák zastával funkci pobočníka velitele hlavního stanu v Irkutsku. Do vlasti byl evakuován 23. transportem na lodi President Grant. Po příjezdu do Prahy 17. června 1920 pokračoval ve své službě u štábu Československého vojska na Rusi. Po zrušení štábu Československého vojska na Rusi byl kapitán Ervin Maršák v únoru 1921 přidělen k pěšímu pluku 37 do Levoče, kde vykonával funkci velitele desáté polní roty. S ní prodělal i částečnou mobilizaci, vyhlášenou v březnu 1921 při pokusu Karla I. Habsburského převzít moc v Maďarsku a restaurovat monarchii. Následně byl přidělen jako pobočník velitele třetího praporu, ale již v září 1922 se ujal velení deváté polní roty. 22. prosince 1922 byl povýšen do hodnosti štábního kapitána. 1. březnu 1925 jej přemístili k pěšímu pluku 47 do Mladé Boleslavy, kde převzal funkci velitele 7. polní roty. Od dubna 1927 velel 11. polní rotě téhož pluku v Turnově. V roce 1927 opustil bojové jednotky a přešel k učilišti pro pěší vojsko do Milovic, kde byl k 30. září 1927 ustanoven velitelem pomocné roty. Ve funkci si vedl velmi dobře, což bylo vyjádřeno i pozdějším udělením pochvalného uznání velitele učiliště brigádního generála Emila Linharta. 31. října 1928 proběhlo jeho přemístění k instrukčnímu praporu, dislokovanému v téže posádce, kterého zastával funkci velitele náhradní roty a mobilizačního referenta praporu. Hodnosti majora dosáhly 31. prosince 1928. V rámci svého působení u instrukčního praporu absolvoval několik vojskových stáží. U leteckého pluku 1 v Praze, kromě studia taktických a technických možností letectva, vykonal i 70 letů. V roce 1931 absolvoval zkušenou u dělostřeleckého pluku 1.50 v Brandýse nad Labem. V černu 1932 ukončil s velmi dobrým prospěchem kurz velitelů oddílů v Praze. Instrukční prapor v Milovicích opustil krátce poté a byl přemístěn k pěšímu pluku 45 Ruhunskému do Chustu. Po získání dostatečných teoretických a praktických zkušeností se od 30. září 1936 ujal velení prvního praporu, přemístěného koncem září téhož roku z Chustu do Mukačeva. Během služby u pěšího pluku 45 se stal v červenci 1937 podplukovníkem. Za velmi úspěšnou činnost u pěšího pluku 45 obdržel pochvalné uznání velitele 12. divize brigádního generála Olega Svátka. 1. ledna 1938 byl podplukovník Erwin Maršák přidělen k nově sformovanému hraničářskému pluku číslo 6 a současně se stal velitelem čtvrtého praporu, dislokovaného v Králíkách. V té době se zhoršila jeho vleklá choroba a musel podstoupit operaci. Po zlepšení zdravotního stavu jej v srpnu 1938 ustanovili velitelem pátého praporu téhož pluku, to jest osádky dělostřelecké tvrze Hůrka. Po nařízení vyklizení postupně zabíraného pohraničí řídil evakuaci tvrze Hůrka a s praporem ustoupil do prostor Litovle u Konice, kde byl útvar ke 30. listopadu zlikvidován. Ještě před koncem roku podplukovníka maršáka přemístili k pěšímu pluku 20 do Michalovců. A po okupaci Československa dnem 1. ledna 1940 přeložili do výslužby. Ve funkci velitele 5. Praporu se osvědčil výtečně, za což dne 17. listopadu 1938 obdržel pochvalné uznání od plukovníka pěchoty Bohumila Boreckého. Po okupaci českých zemí se zapojil do vojenské odbojové organizace Obrana národa a v rámci její tzv. třetí garnitury se v roce 1944 stal velitelem skupiny v Pardubicích. Byl však zatčen, po dobu dvou týdnů brutálně vyslíchán pardubickým gestapem a 8. prosince 1944 na následky výslechů zemřel, aniž by prozradil jména svých spolupracovníků. Po skončení druhé světové války mu byl udělen Československý válečný kříž 1939 in memoriam.